městská policie Plzeň. Dobrý den, prosím vás, já mám prozbičku. Mě malý naskočil do špatného autobusu, já jsem mu řekl hurá jedem a on mi skočil do jiného autobusu. Kolik je malýmu? 5 let. Prosím tě, jeďte od sadu 35. směrem nahoru, mám na drátě pána, tomu 5letý chlapeček skočil do autobusu. Teď mi volá řidič, že tam má toho nalezeného kluka. Vydržte, už ho máme. Naše hlídka ho naloží. Kde počkáte, mi řekněte, my vám ho tam přivezeme. Počkám na sadech 35. směr Lochotín. Okay? Dobře, dobře, tak jo, za chvilku tam jsou. Zlatý, děkuji moc. Prosím, na to. Díky.